Ahoj přátelé, já vás vítám u dalšího videa, dneska zase ze hry Enshrouded. My jsme už tady na hru měli takový první pohled, který vám rozhodně doporučuji. 30 minutové video, ve kterém jsme si ukázali spoustu věcí, ale v dnešním videu si ukážeme nějaké další vychytávky a konkrétně se podíváme společně na to, jak se vyrábí grappling hook a jak se vyrábí glider. A můžete si všimnout, že na to, abyste si je mohli vyrobit, tak si budete muset uh, pořídit prvně tenhle ten workbench. No a workbench si vyrobíte velice jednoduše, když zmáčknete ičko a hnedka tady nahoře máte crafting, což vlastně prezentuje kraftění takových těch základních věcí, které si můžete vyrobit, dá se říct, z inventáře. A jak vidíte, tak tady máte flim alter, který potřebujete na postavení základny, to jsme si ukazovali už v minulém videu, a potom tady máte workbench. A na workbench potřebujete dřevo a potřebujete stringy. Stringy se dají získávat jednoduše z keřů, když k ním přijdete, dáte ečko, a woodlogy se dají získávat ze stromu. A samozřejmě na to už budete potřebovat sekerku, kterou si můžete vyrobit zase velice jednoduše, takže stringy, který si vyrobíte tady taky přímo v inventáři z plant fiberu, takže z těch keřů, stony, který najdete jednoduše na, na zemi a stvigu, který najdete občas taky z různých keřů, takže můžeme si to i dokonce ukázat. Ty keře vypadají například takhle, velice jednoduchá věc, přiběhnete, občas dostanete plant fiber, občas twigy, jak vidíte, a kameny vypadají takto. Pak si vyrobíte tady ty stringy, můžete si vyrobit jich několik hnedka do začátku, protože jich budete potřebovat hromadu. Vyrobíte si sekeru, nasekáte si dostatečné množství dřeva a stringů a můžete si vyrobit workbench. No a potom už jsme u toho, kde jsme byli, tady u workbenche. Jakmile se ho, položí, jakmile si ho položíte, což možná bych měl taky ukázat, že tady všechny věci, které vyrobíte, se vám objeví v backpacku a můžete si je takhle přetáhnout na ten váš hotbar a potom je jednoduše pokládat v tom světě, kdekoliv potřebujete, což vám vlastně odemkne a tu možnost postavit na zem ten stůl. Ve hře se potom kraftí sice pomocí Building Hammeru, ale to si ukážeme někdy třeba jindy. Building Hammer máte jinak klasicky tady taky, Construction Hammer, tady nahoře. A můžete s ním pokládat takové pokročilejší věci, jako třeba ten baráček, ale na to si puste raději to video, o kterém jsme se bavili na začátku. A jak už vidíte, tak ve workbenchi máme tady záložce survival, všechny potřebné věci, máme tady grappling hook a máme tady vlastně glidera. Když se na to podíváte, tak skutečně budeme potřebovat hodně těch stringů, takže pořád se snažte najít všechny ty různé keře. No a ty další materiály jako metal scraps, shroud spores, anebo třeba tyhle ty animal fur a tak dále, nebo shroud wood, tak to si teďka pojďme ukázat po jednom, kde se to dá najít. Velice výhodná feature téhle z té hry je, že jakýkoliv recept si můžete takhle připnout na obrazovku. A potom, když budete ve světě, tak vlastně budete vědět, jaký ty materiály potřebujete zhánět. Protože se můžete podívat, že teďka třeba zháním tady na ten glider. Je tam taková trošku nevýhoda, že bohužel nemůžete připínat víc těch věcí zároveň, jako je to třeba v Sunkenlandu, což je taky výborná hra. Doporučuju se kouknout na moje video. Ale když prostě máte takový nějaký recept, tak se můžete podívat a hnedka víte, co vám chybí. Takže se pojďme mrknout na tyhle ty materiály a pojďme si ukázat, kde se všechno zhání. Stringy jsme si ukázali pojďme si najít nějaký zvíře. Zvířata běhají standardně tady někde na loukách a můžete ulovit prakticky cokoliv. Ať už jsou to kozy, nebo ať už jsou to například nějaký králíci, nebo co to je, zajíci, tak ty můžete právě lovit na tu různou kožešinu. Tak našli jsme ušáka, zatabujeme si ho, aby se nám hezky fajtil. Doporučuju taky klidně nějakou zbraň na dálku. A teď už jednoduše můžeme ušáka sejmout. Uh, někdy z něj kůže spadne, někdy z něj spadne pouze maso. Ale tady jsme měli zrovna štěstí, takže vidíte, že animal, kůže, máme ji u sebe. Už máme dokonce dostatečné množství. Můžete si taky všimnout, že občas najdete třeba i nějaký mrtvý zvířata a podívejte se, že dokonce z kozy můžete získat ty kožešiny dvě, takže kozy se vyplatí asi víc než u šáci. ale pokud vás zajímalo dokonce proč jsou tady ty mrtvý zvířata, tak je to kvůli tomu, že tady někde poblíž je vlk a vlci normálně lovějí tu zvěř. A tak a teďka na tyhle další dva materiály, na ty Shroud Spores a na Shroud Wood budeme muset bohužel vyrazit do oblasti a která je zasažená tím shroudem nebo tou černou mlhou. No, a jak si můžete všimnout, tak shroud je tady hned od startovní lokace velice blízko. Je to první místo, kam vás hra pošle s nějakým úkolem, takže my tam teďka vyrazíme a ukážeme si, kde můžete najít shroud spores a shroud wood. Jak vidíte, tak už jsme vstoupili do šraudu a tady máte vždycky nahoře ten dočasný uh, timer, takový časovač, kdy můžete v tom šraudu být, takže na to pozor. A abyste našli uh, Shroud Wood, tak budete muset najít tyhle ty stromy. Jsou to obyčejné stromy, které tady rostou a jednoduše pomocí té sekery, kterou jsme si na začátku taky ukazovali, jak se vyrábí, tak vidíte, že z těch stromů už padá takhle šraut Wood, který můžete sbírat a jednoduše si ho nazbírat, kolik potřebujete. Poslední, co nám chybí, jsou shroud spory a ty se dají získat tady z těchto těch takových podivných hub, které tak trošičku světelku je kolem nich je taková mlha. Jsou to vlastně ty strujci toho shroudu tady. Nejsou to tyhle ty houby, ale jsou to opravdu jenom tyhle ty svítící. A když k ním přijdete, tak takhle vybouchnou, dají vám poškození. A když je budete chtít vylutit, tak v nich to přímo najdete. Můžete se podívat, že tady jsou skutečně ty shroud spory, jsou tam ještě třeba občas takové nějaké runy nebo další vybavení. Tak nám se konečně poštěstilo, podařilo dojít do základny, můžeme si vyrobit náš glider. Můžete se mrknout, že skutečně na něj máme úplně všechno a requirement je samozřejmě taky ten workbench. A level 5, common a žádný extra statistiky tady nejsou, můžeme si ho takhle vykraftit. Glider je samozřejmě také nutné si equipnout, takže pravý tlačítko equip a potom už se vám objeví automaticky tady u vás a postavě vlastně v equipu. Tak jakmile máte glider vybavený, tak teď už je to velice jednoduchý, vylezete vlastně na nějaký místo, které je vyvýšený, zeskočíte dolů a stačí, když zmáčknete dvakrát za sebou mezerník a už můžete jednoduše plachtit. Tou další pomůckou, které jsme se bavili v dnešním videu, je ten grappling hook. Ten si samozřejmě pojďme vyrobit taky, takže si zase připneme ten recept velice jednoduše. A vidíte, že na ní potřebujeme metal scraps, stringit, už víme, jak se vyrábí, a shroud spores, který už taky víme, jak se dají sehnat. Metal scraps se dají sehnat různými způsoby. Jedním z nich, který můžete hnedka na začátku využít, je rozbíjení nějakých struktur, které jsou třeba v těch prvních chrámech kolem světa, kolem mapy. Vidíte, že třeba ze sudů občas padne dřevo, ale občas z nich taky výjimečně spadne nějaký ten metal scrap. Dalším zdrojem, metal scrapu můžou být nepřátelé. Jsou to většinou základní nepřátelé, které se objevují hnedka v té první oblasti, a, nicméně ve všech nepřátelích asi to zatím vypadá, že je nějaká šance na ten scrap. Já tady zkusím zabít toho střelce s balistou. Uvidíme, jestli nám to nějakou Nějaký ten skrep dá a zrovna vidíte, že máme štěstí a metal scrap nám to skutečně dalo. V některých objektech taky najdete tyhle ty polorozpadlý sudy a když budete trpěliví a přijdete k ním, tak u některých se objeví takhle srač a můžete je prohledat. A v nich se taky dost často nachází, jak vidíte, metal skrep. Jakmile najdete potřebné materiály na výrobu grappling hooku, tak opět stačí přijít k workbenchi a tady už vidíte, že máme náš grappling hook. My se ho můžeme vyrobit můžeme si samozřejmě odpinovat i ten recept a teďka už v inventáři uh, máme ten grappling hook zase je potřeba si ho takhle equipnout abyste ho měli tady vedle toho vašeho glideru. Jakmile máte grappling hook připravený, tak ho můžete používat. Bohužel zatím v Enshrouded používat grappling hook jenom na určené místa. Konkrétně to vždycky vypadá takhle, je to takový kus kovu, na kterém vám svítí Ečko. Když máte grappling hook, když to zmáčknete, tak vás to automaticky vystřelí nahoru. Není to tak svobodný, jak jsem se myslel a bohužel mě to trošku mrzí, ale je to rozhodně lepší než nic. Pojí vás to 40 staveny, takže na to si dávejte pozor, že kdyby nahoře náhodou třeba nepřítel, což se stává často, tak abyste měli té stameny dost. A s tím se pro dnešní video rozloučíme. Já děkuji za vaši pozornost a pokud se vám video líbilo, chcete vidět víc návodů na Enshroudit, tak rozhodně nahoďte odběros, lajkos a napište nějaký zajímavý komentář. Mějte se skvěle a vidíme se u dalšího videa. Čego!